Jsme rádi, že jste přišli. No, je důležité se dneska zasmát, takže jo. Doufám, že se dneska pořádně pobavíte. 19. března v kině Brigáda měli možnost příznivci divadla zhlédnout komedii Johna Loma Šest v tom s Jaroslavem Sypalem, Jarkou Stránskou, Slávkem Bourou, Evou Hráskovou a Petrem Vojnarem. Originální komedie nabitá humorem přinesla nejen mnoho vtipných scén, ale i nečekaný příběh lásky a překvapivý happy end. Manželé Rogers a Daisy Brownovi se shodou okolností dostanou do tíživé životní situace. Za každou cenu potřebují peníze, stejně jako jejich rodinný přítel, kameraman Alan Barker. Jak se ale od pomyslného dna odrazit? Přijdou na spásný nápad, založí si seznamovací agenturu DAR. Následující divácky vděčné situace ukázaly, proč Šest v tom patří už několik let mezi nejlepší současné komedie. Dialogy ostré jako bič a vtip nenechali diváky ani na chvíli vydechnout. Na agenturu DAR. Na opravdovou lásku. Americký sen. Na Zerafo. Představoval jsem si jinak. Jak jinak? Oh. Červený samet. Šantánová světlinka. Plečnej sexy prádílku, tančící utyče na ořevé. No to teď mi tam být nemusela. Nejdej ty bordelu, kamaráde. Jsme seriózní seznamka. Ale ne, a proč to vlastně jsem? Slíbil jsem nějaký exoerotický zážitek. Exotický. No já jsem si kvůli tomu vzal volnost práce. Doufám, že to bude stát za to. No aspoň si o to maskírování trošku odpočineš. Jo, já to potřebuji jako sůl. Ježa. Já už jsem tak unavený, já jsem včera zrovna masíroval jednu paničku, měla úžasný čtyřky. Pořád říkala, přitlačte mene, přitlačte, tak jsem přitlačila, když ode mě odcházela, vypadala na 10. Na 10 lajn? No. Jak to? To jako tak mu vládla, jo? Přišla o prsa, celý kontor nevydržel.